Dobrý den, za celou naši redakci vás vítám u nových zpráv. Město Český Těšín každým rokem investuje do spravovaného majetku miliony korun a snaží se investice spojit s dotačními tituly. To se podařilo loni u rekonstrukce fasády a hydroizolace hřbitovní kaple. Investiční akce letos pokračuje na přilehlých objektech. Odvodnění, izolace, novou fasádu, včetně renovace dveří a oken dostala díky investici města v loňském roce hlavní budova na hřbitově, kaple, kde se odehrávají smuteční obřady. Letos se zaměřujeme na opravu podloubí hřbitovní kaple, čistí se omítka, v případě, že se zjistí nějaké nedostatky na té omítce, tak se provedou drobné lokální opravy a stejně tak provádíme sanaci těch patek sloupů. Je to další etapa. To, co jsme realizovali v loňském roce, to byl zejména samotný objekt té kaple, kdy se osekávaly omítky, prováděl se takzvaná sanační vrstva omítek, potom finální omítky, stejně tak se obkopal celý objekt, prováděla se nějaká hydroizolace, řešila se kanalizace a tak podobně. Součástí aktuálních oprav u hřbitovní kaple je i repase vstupních dveří správního objektu hřbitova a dveřních křídel, včetně obložení veřejných toalet, a také oprava informační vitríny a klempířských prvků, jako jsou mříže a zábradlí. Opravy město opět financuje z vlastního rozpočtu a dotace. Kromě našeho vlastního rozpočtu čerpáme dotaci z Moravskoslezského kraje na obnovu památek, protože vlastně celý objekt je památkou, takže ta rekonstrukce jsou proto složitější nejenom finančně, ale i co do samotné realizace. Současné opravy omítek podloubí a dalších částí správní budovy potrvají nejdéle 45 dnů. To, co nám potom ještě zbývá, tak jsou vnitřky. Jednak je to správní budova a zejména potom ta místnost pro poslední rozloučení, která si myslím, že je jedna z nejdůležitějších, aby to bylo nějaké důstojné prostředí. Další chystanou investicí do majetku města bude oprava střechy a fasády budovy informačního centra na ulici Hlavní. Na ulici Hlavní, když člověk přijde do České republiky, tak jedna z prvních budov, které vidí, je naše informační centrum. Tam budeme opravovat střechu, která byla v havarijním stavu, a při jednom opravíme celou fasádu od zhora až dolů. Opravy na budově na ulici Hlavní by měly začít v nejbližších dnech a potrvají několik měsíců. Centrum sociálních služeb se stále snaží zkvalitňovat poskytované služby. Nyní jim v tomto úkolu pomohou nové automobily, které rozšířily v poslední době zdejší vozový park. Centrum sociálních služeb má hned 3 nové automobily. 2 automobily jsou na hybridní pohon a jeden je elektromobil. Využívat je bude zejména terénní pečovatelská služba. Jedná se o naši službu, kterou provádíme v terénu u seniorů, kteří jsou doma, jsou na naší péči závislí, a protože jsme zavedli i před rokem a půl sobotní a nedělní služby, protože po těchto službách je velká poptávka, tak vlastně jsme neměli dostatek aut, kterými by se děvčata dostali k osobám, o které pečují. Navíc to bylo složité, protože jsme se museli jakoby dávat dohromady do jednoho auta, sesedat, zase vysedat, dojíždět si, projíždět si. Náš vozový park už je trošku takový archaický z roku 2006, když přihlédneme k tomu, že se opravdu střídají řidiči jeden za druhým, auto je každý den využito, tak ty auta opravdu už jsou v takovém trošku havarijním stavu a více dáváme na opravy, než vlastně na to pořízení těch nových aut. Nové automobily byly důkladně vysvěceny a nyní již slouží pro svůj účel. Jejich samotné pořízení bylo možné díky dotační podpoře. Tak tady jsme využili možnosti financovat z dotačních zdrojů, to znamená z Evropské unie. Město se cirka podílelo 15%, což je perfektní možnost, jak právě dosáhnout na takové automobily. Ty automobily, které stojí za námi, jsou v souhrnné hodnotě cirka 2 milionů korun, takže je vidět, že město přispělo jenom malou částí na toto financování. Spousta lidí si myslí, že naše centrum sociálních služeb je domov důchodců, ale obrovské množství práce právě dělají terénní pečovatelky, rozvoz obědu, a právě tyto automobily jim v té jejich práci můžou hodně pomoct. Do nedávné doby mohli došáhnout právě na takovéto pořízení automobilů hlavně neziskové organizace, které se zabývají sociálními službami, a teď je ta možnost, že i příspěvkové organizace měst právě takovou tu možnost mohou využít, a já si myslím, že je to perfektní a jejich práci to značně ulehčí a spousta jiných seniorů může právě využívat jejich péči a jejich pomoc. Nové automobily zvýší komfort při poskytování sociálních služeb a výrazně sníží nutnost různých oprav. Terénní pečovatelská služba bude moci nabídnout také navýšení svých kapacit. Určitě to urychlí právě nebo zvýší četnost toho, jak děvčata můžou potom poskytovat služby, protože nemusí jedna na druhou čekat, svažet se na určitá místa a zase vzájemně se odvážet zpátky tady k nám na domov. Takže budou jakoby efektivnější ty
jízdy a můžeme přibrat i další klienty do péče. Nezbývá tedy než popřát mnoho v pořádku ujetých kilometrů a spokojených klientů. Městská knihovna Český Těšín pořádala v minulém týdnu literární festival Čtení nad Olzou. Značná část programu byla v kavárně a čítárně Avion, kam jsme vyrazili i my s naší kamerou. Od pondělí do pátku v dopoledních i odpoledních hodinách byl naplánovaný pestrý program jak pro děti, dospělé, tak pro celé rodiny. V rámci toho týdenního festivalu jsme připravili takový jeden dopolední blok a jeden odpolední blok. V tom dopoledním bloku jsme pozvali vždycky Českotěšínské základní školy. Každý den v týdnu nás navštívil jeden spisovatel, autor pro děti. Měli jsme tady třeba Radka Malého, jednoho z nejlepších současných autorů pro děti. V odpoledním bloku jsme se soustředili na rodiny s dětmi, ale taky na dospělé čtenáře, dospělé návštěvníky. Pro dospělé jsme připravili třeba z kraje týdne kaligrafickou dílnu, anebo moc nás potěšila velká účast na burze knih. Jednou z hvězd Čtení nad Olzou byl literární teoretik, pedagog a spisovatel Michal Sýkora, se kterým byla připravena beseda a nemohlo chybět ani autorské čtení. Před nějakými 14-15 lety, když zdaleka ještě nebyl takový boom českých detektivek, jako je teď, postrádal jsem detektivku, která by se mi líbila v české produkci, která by mi vyhovovala, řekněme, jako detektivku britského střihu, a tak jsem si řekl, že si to zkusím sám napsat. No a tak začala moje spisovatelská dráha, když jsem teda začal ty romány psát a přestal jsem psát kritiky. Čtenáře baví soutěžit s tím detektivem, jestli čirou náhodou na to nepřijde dřív. Samozřejmě, pokud na to přijde čtenář dřív než ten detektiv, tak je to špatná detektivka. Jo, to je taková nekončící hra, kdy jako bojujeme s tím Poirotem, jestli na to náhodou nepřijdeme dřív, ale neměli bychom být frustrováni, že na to nepřijdeme dřív, nejenom proto, že Poirota nemůžeme přechytračit, ale vlastně proto, že kdybychom my na to přišli dřív, tak ten román je špatný. Role se tak vyměnila a z toho, kdo kritizoval knížky, je dnes ten, který je literárními odborníky hodnocený. Navíc v rámci besedy se i četlo, a tak pomyslně musel jít autor z kůží na trh. Já budu číst dneska vlastně z knihy, která je zároveň první, ale svým způsobem zároveň poslední. Budu číst z případu Pro exorcistu, což byl můj debut, ale před dvěma lety nakladatelství Host vydalo druhé upravené vydání, takže je to vlastně moje poslední kniha, i ta první, takže z té budu číst. Edelweiss otevřel zápisník a cvakl propiskou. Vy jste paní Krňávková. Krňávková Libuše, ročník 1948. Dáte si kávo? Ano, rád, řekl. Později připustil, že kdyby tušil, jakou korupčně působící lavinu hanácké pohostinnosti tím spustí, raději by zůstal ohladu a žízní. První vydání Případy pro exorcistu se liší od toho druhého, ve kterém autor vyškrtal některé pasáže, které mu dnes přišly zbytečné a nikam nevedoucí. Nyní už však pracuje na další knize. Mám rozpracovaných několik projektů a nejbliž dokončení je asi nová detektivka s Marí Vírovou, v pořadí tedy šestá. Ta kniha je asi z půlky napsaná a přesně vím, co budu psát dál, a vlastně vymyšlená, jenom to musím hodit na papír, což doufám se mi podaří teď přes léto, ale pak nastane ten redakční proces a ta příprava toho vydání, a to chvíli trvá. Své knihy píše autor nejdříve ručně a až později je přepisuje elektronicky. Detektivky Michala Sýkory se staly předlohou pro televizní seriály. Každá kniha je vždy pro televizní zpracování upravena. Já s tím nemám vůbec žádný problém. Naopak, mě to velmi zajímá vidět, co s tím udělají jiní tvůrci. A já mám jako velké štěstí na spolupracovníky, že se o té mé knihy má zájem Petr Jarchovský a Honza Hřebejk. A vlastně, když vidím, jak takový dva jako výrazní umělci jako s originální poetikou se chopí mé knihy, tak mě jako zajímá, co ty dva na tom zajímá, jak oni tu knihu čtou, jak ji interpretují. Takže já vůbec necítím potřebu jako jim do té jejich práce mluvit. Jako vím, ty knihy jsou moje a tak už je to, mám to napsané, ale když se chtějí natočit tu adaptaci, tak je nechám, ať si s tím dělají, co chtějí. Aktuálně pracuje Petr Jarchovský na zpracování knihy Nejhorší obavy, která by se měla také dočkat televizního zpracování. V rámci literárního festivalu zveřejnila knihovna i novou hru. Stopovačka.
Je to stopovací hra zase pro rodiny s dětmi. Vytvořili jsme ji v české i v polské verzi, takže vlastně od tohoto týdne si ji můžou zájemci, nejenom obyvatele Těšína, ale všichni turisté zahrát a vyzvednout si ji v informačním centru na české i na polské straně. A ta hra spočívá v tom, že je tam 20 úkolů, její součástí není mapa, takže ti, kteří hrají, musí si hru pořádně přečíst a podrobně, aby mohli taky správně postupovat. A pokud správně postupují, dobře čtou, tak se dostanou i ke správnému výsledku. Těšínská knihovna pro prvních 20 rodin, které dokončí hru a správně vypracují odpovědi, připravila odměny. Náměstí ČSA patřilo v sobotu 27. května odpoledne dětem. Středisko volného času Amos tu spolu s městem pro ně uspořádalo oslavu jejich svátku. Oslavě svátku dne dětí tady v Českém Těšině opět přálo počasí. Svítilo sluníčko a bylo příjemně teplo. Co byste jim popřál? No tak samozřejmě, aby si ten dnešní den bohatě užili. Program je pestrý. Je se na co těšit. A nejen děti, ale i rodiče. Milé děti, vážení rodiče, milí návštěvníci, já bych vás chtěla přivítat za středisko volného času Amos na dnešní akci. Po krátkém uvítání začal program na pódiu. Střípky z mozaiky, tedy vystoupení tanečních kroužků střediska volného času Amos. Jako první se představili břišní tanečnice. Svoje první vystoupení před rodiči čekalo nejmenší šmoulíky. Pak se publiku mohlo podívat na moderní tanec a po něm opět břišní tanečnice, ovšem ty starší. O tom, že tanec dívky přitahuje, není pochyb. Naučit se základní taneční kroky mohli i lidé z publika. Jednou z úspěšných tanečních skupin Amosu jsou dívky ze skupiny Dance On. Nebylo to poprvé, už jsme tady párkrát tancovali a máme za sebou pár soutěží, takže je poznat, že je tady méně lidí, ale přesto jsme byli nervózní a je tady spoustu známých, takže jsme chtěli tak podat nejlepší výkon. Ano, vedou nás dvě trenérky, Nicole a Oli. Jsou úplně úžasné, lepší trenérky jsme si nikdy nemohli ani představit. Jsou na nás přísná, ale bez toho bychom to nezvládli, jsou skvělé. Tanečnicím Dance On se daří i na soutěžích. Byli jsme na tanční skupině roku a v sobotu jedeme na mistrovství České republiky. Budeme držet palce, aby se mladým tanečnicím z Těšína dařilo a byla z toho nejlépe zlatá medaile. Taneční program na pódiu uzavřeli děti ze svibického sídliště, které se věnují tanečnímu stylu street dance. A jak je vidět, tak je to baví. Lidé z Amosu jako každým rokem připravili pro děti hry a soutěže. V letošním roce máme téma z pohádky do pohádky, takže děti můžou soutěžit. Máme soutěžní cestu Mimoňu, Indiánu a včelky Mají. Děti sbírali razítka na kartičky za různé úkoly a mohli získat ceny. Poznávali předměty pohmatu.
absolvovali slalom nebo překážkovou dráhu, házeli kroužky nebo míčky, či chytali rybičky ve speciálně vyrobeném bazénku. Kdo chtěl, mohl si nechat namalovat obličej nebo si vytvořit nějakou drobnost ve výtvarných dílnách, které se týkaly letošních témat soutěží. Kdy si děti můžou vyrobit buď tykadla včeličkové nebo papouška nebo čepičku pirátskou. Děti můžou poskákat si na skákacích hradech, občerstvit se. Skákacích hradů bylo na náměstí několik, pro větší až po ty nejmenší děti. K jídlu tady byly dobroty z grilu, ale také sladkosti. Cukrová vata, perníky nebo lízátka. A vybral si snad každý. Co se ti tady na dní děti líbí? Cukrová vata třeba. Dobré bylo ta ledová tříž. Vyzkoušel jsi nějaké atrakce? Jo. Skákací hrady, všechny. Na náměstí bylo možné také potkat postavy na chůdách, draka a pirátku a děti se s nimi rádi fotili. U mladých vlků si děti mohly vyzkoušet, jak to umí s hokejkou. Mezitím pokračoval program na pódiu. Na návštěvníky Dne dětí čekala Vickyho zábavná show s Mimoni. Hvězdou večera je Adam Mišík. Ještě nás čeká autogramiáda našich hokejistů Mariana Adámka a Gabriela Šturce. Program letošního Dne dětí na náměstí byl nabitý, ale SVČ Amos v červnu ani o prázdninách nebude zahálet. Máme ještě sportovní turnaj v judu a ještě pohádkový les, na který samozřejmě srdečně zveme. A poté začínají naše dvouměsíční prázdniny, kdy teda máme připraveny příměstské tábory a hlavně naši velkou prázdninovou soutěž, vlastně prázdniny ve městě, kdy se zase zapojily organizace a děti si každý den můžou užít nějakou akci. Na některé akce stačí přijít přímo, ale samozřejmě na výlety, na rodinné výlety se musí přihlásit, protože tam je omezený počet míst. Veškeré informace o nadcházejících akcích Střediska volného času Amos se dozvíte v pracovních dnech přímo v Amosu na Frýdecké, nebo můžete navštívit webové stránky na www.svcamos.cz. Městské koupaliště v Českém Těšíně otevře své brány už tento čtvrtek 1. června. Tento den bude pro všechny návštěvníky vstup zdarma. To je z Těšínských minut už vše. Opět za týden pro vás budeme mít připravené nové informace z města. Do té doby se mějte hezky. Na viděnou.